Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dnešního videa z The Sims 3. Právě budeme vytvářet postavu a se mnou tady hraje... Mimozemšťan! No tak začni. Tak jo, jdeme vytvořit postavy. Možná poznáte, jak vypadáme, ale jako tady ten The Sims úplně vypadá, protože vypadáme zcela úplně jinak, ale zkusíme se Tam na ti chlapi vypadají spíš jak holky. Jo, oči vypadá, kdybys mu vypíchl a pak začal brečet. Jako As do... you can. Ježíši. Tu chci. To jsem já. Ne. Prvně se udělám já. Mimozemšťan. Games. No nejsem. Takovou. Já jsem hubenej. Nevím, jaký budu. Takový vlasy máš, že? Ne, nemám, já jsem nakrátko. Toto já nemám. Nemám svaly trošku. No. Trošku, ale ne jako toto teda. No jasně, jo, no máš ještě nic, jo? No tak jako v 17 to tady nejde poznat od 12 let, jo, no. No tak je jedno. Třeba, No, nějak třeba tolik. si měříš dobře? Já nevím, jak... Tak tvar svalů. Ty vole, to vůbec nic nedělá. Fakt tak jak kdybych hulil, fakt tím krkem. No, No. Podívejte se lidičky pod tím krkem, jak se odjímá. Tomu hraje reprák asi. Dubstep. Tak dál. Tak. No, budu takhle. Miguel, jaký jsou moje vlasy? Vypadaly takhle. Když se učešu, vypadají takhle. A když jdu... Cože? A když jsem nakrátko, tak takhle. Ne, to ne teda. Trevor, ty vogo. Jo, dám Trevora. Ne, tak já budu česat. No, počkej, tak. Dělej, něco promiň. už si vyber. Tak já dám třeba toto, co jsem já úplně. Mám hnědý. Jsou červený, ty slepový. Vole, to vypadá tady. No tak já dám. To. Zrzavej. To není. Tady není No, ty vole. to máš třeba. To je na uchylný. Obočí, já jsem si. Vypadá Hermiona. Hermiona. Vousy ještě nemám asi. Já si udělám. A na... Kukapa! Ale... Hlavně tak... No, chlupy to co mám, ale ne tak černý. Tam si je bílý. Já mám takhle. Zlatý oči. Tak. Albo doš? Pak kdybys mu dvakrát flakl do ksichta a No tady to vypadá nějak. A takhle už. To jsou šílený oči. A já potřebuju, já mám modrý oči, ty vole. To je zelená. No to není ani modrá. Toto je modrá. No, je. Jo, je. Nafetovaný, ty vogo. To je skvělý. No. A tetovačku chci mít. Susu! Kde? Tak. Tak. Oblečen. Už se nejde řekl tady. We know. Jo. Jak mluví jak 60 letý. Jo, já jsem pravý. To jsem nosil tak před 10 lety. To ti byl jeden rok. Jo. Kolik? Nevím, 2. Já fakt nevím. 8. Tak. Jo, 8. Ne, já dám třeba toto nosím. Tak jednou za rok. To je šel. Cooper. Aha. Toto. Jedno, něco na prostě stačí. Vík, já nejsem chytrej, takže toto. No ale teď se opravdu. Ty vole, to je pak stripter, ty vogo, fakt to, ale. Jeany, Sukníčku. toto nosím Nibbles. někdy. Takže dám. Jeany nosím tak jednou za rok. Spíš nosím. Do školy. No, nosím jeany. Tak já samozřejmě taky, jako jednou za rok nosíš do školy džíny, jo? Já nosím... ne, v zimě, jako v létě ne. Nevím, kdy chodím někdy. Víš, co to je za příšerný boty, ty vogo. Jsou úplně epické boty. To tak pro geje. No, tak to je slušný, tu šou lož. Jo, ještě. Až budu My dospělej, jsme tady nezdržovali. až budu dospělej, tak chci mít náušnici jako Máš pradavici pod nosem. jedno. Teď mi to pak bomba úplně. Že jo? Jo. Teď to je jak baba.
aktuální, já ti vyberu, jo, nějaký, počkej, takže. Ale by to na mě ladilo. Bez smyslu pro moho. Ne, to nejsem. Beznadějný romantik. Já ani, mě jsem jenom 3 Tak jsi ambiciozní? Asi jo. No, teď si, ty nejsi na univerzitě. Nejsem. Děčenský. No to seš ty teda. Flirtující. Ty jsi dědinský. Tak Ty hraješ si s legem, vole, nebo co to je, hodný. Tak jenom za rok, takže jo. No. A to tam nejde se počítat. Kecal jsem. Tábola. Jo, mám nejsem. Král večírku to jsem. Leno to jsem. Dobrý. No, tak to seš dobrý. Odborník na všechno No, co nejsem. ne? Roková ne. Vůdce svobodného světa to jsem. A teď ty. Tak asi, no. Jak se chováš? Jak mám? Kde, už jsem tam? Ne. To jsem já? Ne. To seš ty. Máš chlupy na nohách. Ty chlupy. Ježiš, no tak to je příšerný. Takže, tady dáme chlapce. Susu. A ty jsi jináčí toto, ty se jmenuješ Mindman, mother... Ne. Mindman TV třeba. Ne. Mindman necháme. Musí dáme přivenit? Musí? Tak Mindman... Chuchuchil, jo? Takže... Mikrofon. Nemůžu být starý. Já budu dospěláček. Budeš už Dospělý. hned pracovat a já budu mít ještě volno potom. Hej, neděj ze sebe si žádný ketáčka, jo. Počkej, takže úplně tělesnou váhu. No to si Ne. ty, no. Ne, to si ty. Tak to teda přiber. Tolik. Ne, Tolik. no toto. To teda přiber, jo, no. Takhle. Ne, Jo. toto. Drž. Ty A už si. to je jako uložený, už můžu dál? Takže headshot. Vypaček, ty jsi. To je jaký postih. Jo. No to se ti vůbec nepodobá. Ale ve starý týden. Já už mám nějaký hlas. Ježíš, dobrý. Dobrý. Máš No třeba tady. Pous. Dej si tam to úplně na začátku. Dej si to první. To je co? To co? Tohle? No to druhý. Máš jako kýv, nějaký Jo, hej, to budu já. To budu já. Wow. Ne, černý. Ochlupení. Mardunsa. Počkej, já musím dát jiný barvy vlasu. Yipso. Nebudu takhle vypadat. Ej, ale jako lidi to se mně jako vůbec nepodobá, jo, si Saško. Ty moc si vůbec ne. Ty chlupy taky ne. A my tady na hladku, ale to je divný, co je říkám. Či. Jako Japonec. No třeba to, toto vypadá normálně, prostě sklidní se, furt. Počkej. No. Ústa. Gangster. Neobvyklé detaily. Py. Vrásky. Nechci py. Mateřská znamenka. Vrásky. No to je fakt vidět teda. No tak to moc jako... Make up. Make up mother. Dej si tam tu lavu. Brunardar. Tak teďka vodíveček. Takže... Cigána. Máš 5 minut. Mardunsa. Předtím ještě asi 20. Trošku rychlejš. Jo, to budu já, počkej tak rychle. Takže, slavnostní... Co nohy, vole? Už to mě je jedno, asi. Susu. Různý brýle. Tady počkej, co to je? Ty Noční. vole, já jsem to Brunardar. vůbec neprobíral, ty slavnostňata. To je jedno, tak budeš furt chodit ve stejným. Máš pravdu stejně. Sportov. Sportovně We založený. lucked up. No, to je pěkný. Plavky. No, Yipso. červený. A jo, to jde. A tady to mám jak? A Gatě, kde mám Gatě? Medio. Počkej, ještě noční úbor chci. Ne, počkej. No. Saško. Ježiš, to jsou příšerný Gatě. Tak jako pro malý děcko. Koko. Tak a je to. Jdu. A počkej, ještě já potřebuji noční úbor, ty vole. Posrám.
Jo. X. Vybral jsi na všechno, víš, já jsem si nevybral, že jsem ambiciózní. Ale jedno vlastní celoživotní přání. Jo, tak jo, každý něco potřebuje, já stejně kliknu. Takže tady... A už to bude končit. Jo, rychle tady, jo, toto bude půl. Já se zatím rozloučím. Děkuji vám moc, že jste si tady tento díl zhlédli. Yes. A budeš? Stará, že natáčíme, nás to baví, takže to máme Jo, většinou a tak ještě tady zábavy. toto potřebuješ. Yipso. Já? Jo, osobnost. No to udělám já. Ambiciózní dědinství si. Hodný, jo to si. Na mě, jo. Kecal nejsi. Knihomol. Ty do keru. To je pravda. Leno. No tak to ne. Loudil. Jo to si. Co loudím? Mrzutý. Jo, ty jsi mrzutý. Ne, Nadšený. jsem neodolatelný. No to nejsi teda. Teď tam neodolatelný. 15 nemáš holku. Jsem neodolatelný. Nesnáší přírodu. Chladný, flirtující. Jo, dobrý. Co budeš mít třeba, ne, Super. lama Ne. v srdci, topí se v penězích, Jo. ne, život v náruči blahobytu. Topí se v penězích, to jsem zkoušela hovno z toho. Jo. Vůdce svobodného světa, No, tak to jsem já, no to je jedno. No, Nigl. tak končíme. Saško. A vypadáme takhle. No, tak. Já vypadám tak o 20 let mladší. Tak děkujeme moc a mějte se krásný den. Tak čau!